David, kanál EU Runner. Tentokrát se spolu podíváme na boty Salomon Ultra Glide 2, což je nový model, asi 2-3 týdny starý. A já jsem si ho pořídil před 2 týdny a za tu dobu jsem naběhal nějakých 100 km, několik kratších běhů, 1,20, 1,45 a včera taky jeden závod 7,5 km. Takže už poměrně tuším, co od těch bot můžu čekat. Každopádně Ultra Glide 2, ta dvojka na konci, znamená, že je to pokračování předchozího hodně úspěšného modelu, který jsem bohužel na nohou neměl, takže nebudu moc srovnat, ale všichni, kdo měli Ultra Glide jedničky, nebo tu první verzi, tak si je hodně chválili a zatím to vypadá, že dvojky nepůjdou proti tomu. Takže pojďme se podívat, jak to vypadá. Jak se chovají v terénu? Asi ten největší test se mnou podstoupili minulý týden, kdy jsem s nima běžel těch 45 km sněhem, ledem, blátem, vodou, skoro vším. A musím říct, že drželi pěkně. Že v blátě, ve vodě se chovají příjemně, za prvý rychle vyschnou, když si je namočím, tak poměrně rychle vysychají a v blátě podrží. Jediné, co nezvládají, je led, nebo když je vrstva bláta a pod ní led, tak tam se smeknou, ale to skoro žádný boty, to by bylo potřeba mít na smeky. Ale takový ty mixy jako třeba sníh, troška ledu, troška bláta, tak v tom jsou úplně perfektní. No jinak jsou ty boty, to už jsem říkal na začátku, jsou hrozně pohodlný. Fakt si to oblíbíte tím, jak jsou příjemný a jak na té botě pěkně sedí. Velikost jsem si kupoval stejnou, jako si standardně kupuju u běžných modelů bot a sedí to tak, jak má, takže to je v pořádku. Hodně se mi líbí ta barva. Ta jedovatá modrá je úplně nádherná, to se Salomonu povedlo. Oni se vyrábějí v několika barevných kombinacích, ale tahle je nejkrásnější. Takže jsem si vybral přesně tuhle. No a taky mě těší, že když jsem je dvakrát vypral v pračce, že zůstali pořád stejně jako předtím, nestrácí barvu, nějak nešednou nebo nic se neděje, takže to je super. No a jednu věc, kterou u Salomonu nemám rád, je kapsička, do které se vkládá ta tkanička, která se utáhne, protože se tam nejde pořádně dostat do toho, ale to už jsem říkal i v ostatních videích, takže to už o mě víte. Co naopak se mi líbilo, teď když jsem měl povolenou botu při závodě, tak když jsem zaklekl a jenom jsem dotáhnul ten samouvazovací systém nebo samoutahovací systém, tak to byla otázka 2 sekund, 3 sekund a mohl jsem běžet dál. Když se mi dřív rozvázala kanička na klasických botách, tak to trvalo 10-15 sekund, než jsem se zase rozběhl, takže to mám rád. Samozřejmě taky děkuju společnosti Top4Running, která mě boty k otestování poskytla, dík moc. No a když si koupíte boty u nich, tak nejenom, že pomůžete mně, já příště získám zase další boty na testování, ale navíc můžete vy dostat 5% slevu, když při nákupu zadáte slevový kód EURUNNER. Ale všechno vám to ještě napíšu do popisek k videu. No, pro dnešek si myslím, že je to všechno a za 5 dnů společně vyrazíme na stovku nebo na černohorskou stovku a otestujeme ty boty pořádně. Stovku mám za sebou. Nakonec jsem nic moc nenatočil, protože jsem vlastně většinu času běžel ve tmě. Ale každopádně, co je důležitý, potvrdilo se to, co jsem říkal už předtím. Ty boty jsou hodně příjemný a hodně pohodlný. Bavilo mě v nich běžet. I když mi potom po nějaký době navlhly, tak furt to bylo v pořádku, furt se z nich dalo běžet. A jediný, co bych jim vytknul, že prostě po nějakým 80-90 km už mě z nich začaly pobolívat nohy a měl jsem pocit nižšího tlumení, než na co jsem zvyklý. Ale to je daný tím, že mám 95 kg a to jen tak nějaký běžec nemá, takže pro drtivou většinu lidí si myslím, že na tu stovku úplně v pohodě boty, a to je přesně asi na co bych je doporučil. Naše prostě polní lesní cesty, běhání do 100 km nebo 100 km běhy úplně v pohodě. Pohodlný, příjemný boty, dostatečně stabilní, takže je doporučuju. No a tím se vlastně můžeme rozloučit. Díky za sledování. Jestli se vám tyhle videa líbí, tak mi dejte lajka, ať vím, že v nich mám pokračovat. No a uvidíme se zase u nějakého dalšího. Do té doby ahoj!